Klaním se a přijímám zdraví a hojnost. Karel myslí na ňu, na Ester. Pred 3 týždňami jej zomrel manžel. Nemusel by se za to stydět, ale stydí se. Špáry se rozjíždí. Leta to drželo, ale jenom se to začne rozjíždět. Co děláte vy, když už sami se sebou nemůžete vydržet? Zavolej své anděly, aby tě povzbudili a vedli tvé další kroky. Ale jo, nějaké oční stíny, řasy a křídla. Beru tě. Jak dlouho jste ženatej? 27 let. A víc vám to dalo nebo vzalo? Mně někdy připadá, jako by jsme se navzájem okradli. Zbývá jen 6 hodin. Musím mu říct, že ho miluje. Nebo aspoň na rozloučenou políbu. Vždycky jsem tě miloval, Lído. Vždycky jsem ti byl věrný. Nikdo nechce být na konci úplně sám. Veselá vdova. To zní jako nějaký koktejl. Tak se projedeme. By as will I, as will those you love the most.